Do Borského kina se šlo v pátek 8. února na divadlo. Umělecká agentura Nord Production tady uvedla situační komedii s názvem Když se zhasne, při které diváky bavili Miluše Bittnerová, Michaela Kuklová, Lukáš Langmajer a Ivo Šmoldás. Je to vlastně klasická vztahová záležitost. Vystupují tam dva manželské páry, přátelé, odbývá se to na vánočním večírku, takže tam jako tak pluje trošku ta vánoční nostalgie, no a do toho přijde náraz jako dosti striktní reality, no a z toho jak si vykřesáváme ten humor. Tam je zápletka v tom, že je tam předmanželská smlouva a v té je uvedeno, že když někdo přistihne někoho při nevěře, tak všechen majetek zůstává po rozvodu jemu. Takže tam je taková situace, kdy ta manželka navádí toho druhého manžela. Prostě je to moc hezký. Ivo Šmoldas stvárňuje ve hře profesora historie. Překvapivě ho ale uvidíte třeba i ve cvičebním úboru, který měl prý na sobě naposledy na základní škole. Vzhledem k tomu, že je neherec, zajímalo nás, jak se mu hraje s kolegy profesionály. No, já myslím, že mě jakž takž tolerují, že já mám jaksi veškeré takové ty nešvary a nectnosti, co herci nemají, jako například, že nemám paměť na text. Občas, nebo já jsem začal tak jako těsně před smrtí, že jo, předstírat to herectví, tak občas, když si uvědomím, co dělám, jako a kde jsem zrovna, tak mi to přijde natolik absurdní, že tam dostanu záchvat smíchu, že jo, na to profesionál neudělá. S komedií Když se zhasne vystupuje tato parta od loňského podzimu. Jaké jsou dosavadní ohlasy? No právě zatím strašně dobrý, až jako samotno mě to překvapuje, já to klepu, ale jako jsme velmi spokojení a myslíme, že i diváci tu hru chápou tak, jak my ji hrajeme, takže bezvadný. Miluše Bittnerová zároveň prozradila, že vystoupení v menších městech, jako je třeba Bor, má velmi ráda, a to nejen proto, že sama z menšího města pochází. Ty diváci nejsou tak přehlcený a jsou vlastně vnímavější, nejsou otrávený. Mně se i líbí, že se umějí ustrojit do divadla. V Praze jdou lidi v džínách. To se vám na menším městě nestane. Oni si opravdu udělají ten večer jako s tím divadlem a je to hrozně příjemný pro herce. Páteční představení v Borském kině bylo beznadějně vyprodané. Obdobně tomu prý ale bývá i na ostatních místech. Ten potlesk na konci, to jde mráz po zádech a máte radost z toho, že se to opravdu povedlo a hlavně, že se to líbí. To je dneska účelem každé komedie, aby se lidi bavili, protože těch stresů a těch zabíječek v televizi dneska je tolik, že lidi se chtějí bavit samozřejmě, proto dělám jenom komedie.